se prostě miluje. On se zbožňuje. Kdyby mohl, tak se ožení sám se sebou. Viděl jsi ho někdy v televizi? Tady tenhle, to stejný. Drahá auta, cestování, myslí si, že je lepší než ostatní. A tady ten si o sobě myslí, že je jeden z nejlepších, dokonce je o tom i sám přesvědčený. Zajímalo by mě, co by nám ukázal detektor lži. Nejlépe s naším nejznámějším českým policistou. Ta pýcha je jednou všechny dostane, uvidíš. Co tam máme dál? Baba Yaga. Zbožňuje peníze, má rád ty bitky. Bitky a prachy jsou prostě jeho největší zálibou. Říká se, že do kleše šel hlavně kvůli penězům a slávě. Tohle znáš? Ne, tu jsem nikdy neviděl. Má vlivného snoubence. Lidi říkají, že je s ním hlavně kvůli jeho penězům a slávě. Klasika. Další chamtivá zlatokopka. Prosím. Pánové, neuvěříte. Máme tady Nosouna, krále obžerství. Našli jsme ho u stolu. Snědl 4 psí plechovky. Lednice je furt plná tohoto žrádla. Dostali jsme nahlášení, že je mrtvý. Ale jenom si odpočinul. Jako bychom těch tlustěchů už neměli málo. Hele, kdyby tě slyšel Diego, tak se naštve. I když té líné kůži by se možná nechtěl ani zlobit. Slyšel jsi, co říkal minule? Já proč dělezu nemusím, já mám peněz dosti, vole. Je ta vaše sociálka dává dost, víš? Já říkáte, že jsme na sociálkách. A máme od nich randály, kamaráde. Na co si vzpomene cigár, tak to má. No dobrá, ale co je všechny spojuje? Hříchy. Pýcha, chamtivost, lenost, obžerství. Počkej. Smilstvo. Odkud to máš? Ale od žraloka. Říkal, že pro takové holky by nejeden kluk ztratil hlavu. I ucho. Mimochodem ohledně holek. Inke Dory, to je žárlí a závidí své bývalé parťačce. Ta se teď cukla s jinou. No, za to Mína si chce vyříkat už dávnoletý spor s Laduškou kvůli jejich společnému bývalému. Kolik je těch hříchů? Jaký je ten 7? Je! Livačky! Zasraci! Fotili spolu, kdo koho si platí, časopis Smilstvo k dostání 27.1. ve všech dobrých pay-per-view. Smilstvo! Ahoj, zdraví tě Gapa, vole, takže co tu máme? Máme tu specialitu přímo od Zdenka Poureicha, vypadá to moc pěkně a taky to vypadá moc chutně. Lidičky, škoda, že to nemůžete počíchat, jak to krásně voní. Zdenku tohle se ti moc povedlo. A hlavně doporučuji, kupujte značku Petken, hele stav věc. A hlavně objednávajte a kupujte taky pay-per-view. Doporučuji, ahoj!